My jsme se rozhodli zúčastnit se tohle pochodu proti násilí, protože navazujeme vlastně na původní princip života lidu Čanky, který nikdy nevedl žádný války, nikdy se s nikým nevedl žádný pře a všecko řešili pouze hudbou. Já si myslím, že násilí plodí ještě další násilí a že to je taková řetězová reakce. Je lepší hopkat na jedné noze, než se mlátit klackama. Al-Hirachadis, Sheri Alam Olas, Iravé. Brnit se trpělivostí, úsměvem. Give peace a chance. Kolem nás, podle mě, všichni už obtěžují tady ty negativní zprávy, které se na něho velí z celého světa. Ať už si fakt lidi navzájem dají pokoj a ať žijou v klidu a v pohodě. Haramparia, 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 haria, he. Haramparia, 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 haria, he.